Je, dobrý den. To je dost, že jste tady. V Roztokách u Prahy nám nastalo krásné jaro. A tak vy, co hledáte místo pro chvíle klidu a relaxace a přitom v blízkosti Prahy, jste na tom správném místě. Račte dál. Chatka v osobním vlastnictví se nachází v klidné zahrádkářské kolonii v blízkosti historického Levého Hradce. Je po kompletní renovaci a najdete zde útulný obývací pokoj, kuchyňku a spací patro. No a také zahradní altán, bazén a foliovník, to abyste měli správné bio okurky.